Tak. Takže já vás tady vítám u dalšího videa. Po tom, co jsem si přečetl příspěvky na RC Money, jsem se dozvěděl, že je taky docela problém, když někdo udělá stavebnici a v té stavebnici není vybroušená otokovka. Já v tom také problém nevidím, tak jsem se rozhodl, že vám ukážu, jak se to dělá. Takže křídlo mám postavený, jako předlohu jsem si vybral minikivy od Tomáše Hlavinky, HP model. Všechno to sedí na sebe krásně. Je to opálený, protože to je laserem a já to všechno brousím až v tom finálním broušení. Vždycky nejdřív model zkompletuju, pak teprve začnu brousit. Tak, k samotnému broušení otokovky. Otokovka je z nějaký balzy číslo 4. Broušení. Je dobrý na broušení použít věc, smirgl, který je na tvrdý podložce. Dřív se v kroužkách dělávalo to, že se nalepili na nějaký tvrdý podložky. Já nevím, my jsme to lepili na špalíky dřevěný, viděl jsem to nalepený na tvrdým polystyrénu. Jo, určitě nejsou vhodný takový ty brusné houbičky, tady ty. To úplně vhodný není, to je tak dobrý na to si to pak jako různě doladit. Stejně jako takovýhle brusné houbičky, i když je to 3M, pořád tam nějaká ta vůle je, pořád to je měkký a tím, jak je to měkký, tak si úplně zbytečně deformujete, jakoby nedodržíte ten tvar. Čím je to tvrdší, tím je to lepší. Já jsem objevil v krámu takovouhle na suchý zip, takovouhle brusnou houbu, která je opravdu tvrdá. Ta je super, z jedné strany mám hrubší smirek, z druhé strany je jemnější smirgl. A pak jsem objevil, jednou když jsem byl v nejmenovaném krámu, všichni si asi domyslíte kde, tak jsem objevil takovou nádhernou sadu, kde je tohleto, perfektně to sedí do ruky, dá se do toho smirgl přes takovýhle klipsny, takže smrgle hezky na play, je to pevný, jo, dá se tím krásně prostě brousit. Tak, dobrý je mít modelářský hoblík. Já už mám hodně starý, tenkrát jsem ho vyhrál někde na házedlech, dneska vypadá trošičku jinak, ale modelářský prodejny určitě prodávají hoblík na Rex. Jo, k samotnému broušení. Broušení začnu tím, že si vezmu to křídlo, co jsem postavil, dám si ho lehce od hrany stolu, aby se nestalo, že tím zajedu až moc a vybrousím to až na papír. Jo, dám si ho lehce od hrany stolu, pro první broušení vezmu ten hoblík a tím hoblíkem po létech, důležitý je si to křídlo nedržet takhle, protože když se budu držet takhle a pojedu tím hoblíkem, tak bych si to křídlo, jestli vidíte, jak pruží, tak bych si ho mohl celý rozlámat. Je dobrý si to křídlo chytit až tady u té otokovky. Jo. A tím hoblíkem udělám pár tahů. Hezky. Držím ho lehce nakloněnej. Přibližně do toho profilu, kam to potřebuju. Jo. A takhle si s ním nádherně, si s ním takhle pomůžu. Protože kdybych tohle měl brousit smirglem, tak tady budu skoro týden. Jo, takhle si s ním krásně pomůžu. Hezky si to připravím a po těch pár tahách, jo, vždycky je dobrý to jakoby úplně nepřehánět, jo, vždycky udělám fakt těch pár tahů, tak vezmu ten smirgl a to, co jsem si zbrousil, tak tím smirgem zatáhnu k těm žebrům, abych si to srovnal, tím, že ten smirgl je tvrdý, bude to dělat dobře, abych si to srovnal hezky do té linie těch žeber. No a takhle pokračuju až do té doby, dokud to nemám vybroušený tak, jak potřebuju. A to je celý.